Okay. Já jsem tady s Ondrou a s bráchou. Co mám tady dělat? Co říkám telefon?
A kdo mu volal? Já nevím, jak to mám vědět. Ty vole, jedině já tady plekám. Musím jít běhat. Ne. Děkuji. On zemřel. Tak je to hodně. Tak tohle by bylo první zimra všechno. Pokud jsem první zimra výbor. Co jsi tam napsal? Jako větší dílení. A já vás se budu těšit, že jsem zatím zdará. Ty kopíruješ.